Zdravím vás, milí posluchači, opět z Třanovic. Jak vidíte, stojím pod lešením, které je u věže našeho kostela. Je dost vysoké a potřebujeme nahoře opravit kříž. Rád bych se nahoru podíval, ale nemám k tomu oprávnění. Ale náš mladý kameraman je hbitý, nemá závratě a pomáhá taková lešení postavit, takže tam vyleze. Mnoho lidí má rádo vyhlídky. Rádi chodíme na rozhledny nebo na vysoké hory. Když člověk stoupá na vysoký štít, tak se mění horizonty. Ustává šum horských potoků, sem tam je slyšet nějaký dravý pták nebo svišť. Při dobrém počasí pak nastává nahoře ticho. Člověk se tak cítí blíž Bohu, problémy tam dole jsou najednou menší, vidíme věci v širších souvislostech a žabomyší války vypadají tak nějak směšně. Při návratu dolů ze syrové přírody, do zpěvu ptáků v parcích, do zvuku lidských hlasů a pouličního hluku zakoušíme pocit bezpečí a zároveň určitý nadhled. Jednou jsem byl lyžovat na Velké Rači na Slovensku. Bylo to na začátku 90. let. Tehdy se tam hojně topilo uhelným prachem, u nás populárně nazvaným bídou. Hodně to čoudilo a v hlubokých údolích byl hrozný smog, až hlava bolela. Před ošuntělými hospodami tu a tam byli viděni chlapi v použitých montérkách a s ponurými tvářemi. Byla inverze a když jsme vyjeli lanovkou nahoru, ocitli jsme se v jiném světě. Modré nebe bez mráčku, ticho a slunečno. Jen cinkání sedaček lanovky. Stačilo vylézt několik kroků nahoru a už vypadal svět úplně jinak. Jak nahoře proměnění. Já jsem nahoru na lešení nešel. Pohled mám zprostředkovaný. I my máme k dispozici náhled na život a na smrt. Prostě na vše, na věčnost, na sebe. Jak říkával Tomáš Garrigue Masaryk, sub specie eternitatis. Dívat se na všechno z pohledu věčnosti. A to je v Biblii. Prorok Jeremiáš v 6. kapitole v 16. verši praví: Stůjte na cestách a vyhlížejte, ptejte se na stezky věčnosti. Kde je ta dobrá cesta? Vy se po ní a vaše duše naleznou klid. Pán Ježíš řekl Tomášovi, cestu, kam jdu, znáte. Já jsem cesta, pravda i život. Pokaždé, když otevřeme Bibli, jako bychom byli na rozhledně a dívali se do věčnosti. Jedně z pohledu věčnosti jsou viděny věci správně. My je poměřujeme svými možnostmi, svými zkušenostmi, svou délkou života a to je málo. Otevřeme si Bibli každé ráno jako okno do věčnosti. Zavene nám občerstvující vánek naděje od milujícího a všemocného Boha. Přeji vám, milí posluchači, požehnaný a krásný den.